Čau lidi, moje jméno je Morgan a vítejte u dalšího dílu z Cube Lifeu a tentokrát se nacházíme v mé farmě, kterou jsem tady postavil. Jak vidíte, tak jsem ji polovičně už dodělal. Počkejte moment, já jenom zkusím stišit zvuky, mě to strašně řve do uší totiž. Tady by mohlo stačit. Jak vidíte, tak jsem ten design trochu dodělal, myslím, že jsem to dodělal i na livestreamu nebo někde, tuhle část a ten strop jsem dělal už potom samostatně. Vypadá to zatím nějak takhle, ale ještě mám v plánu pokračovat o dost dál, kde budou vlastně farmy na mrkve a takhle a snad to bude i nějak automatizovaný, čiže se budu muset nejspíš asi podívat i na nějaký tutoriály nebo něco. Chtěl jsem to udělat pomocí vesničanů, akorát, že nevím, jak to funguje úplně přesně, že by ty vesničany prostě to sbírali, ten wheat nebo něco prostě a potom by to dávali do truhel. Jenomže, jak jsem to zkoušel, tak v kreativu jsem si hrál trošku, tak mi to nějak nefungovalo, takže se nejspíš budu muset podívat na nějaký tutoriál. A tady, jak vidíte to dřevo, tak jsem chtěl vlastně tu farmu zakrýt tak, že by tady byl postavený takový větší strom nějaký, ale zjistil jsem, že vůbec to umím stavit, takže to bude asi chvíli trvat, než něco tady z toho vytvořím. No, ale co dneska máme v plánu? Jelikož jsme na serveru, teda doufám, že jsme to udělali, se vypl už border, protože už to byl celkem dost daleko, ten border, takže jsme ho úplně už vypli totálně. Čiže mě napadla věc, že bychom se mohli jít podívat, najít Stronghold dneska. Uvidíme, jestli to stihneme v této epizodě, uvidíme. Ale nepůjdu proti drakovi, to vám říkám na rovinu, protože uvidím, počkám potom třeba na ostatní, jestli se to nepřidají, abychom ho toho draka zabili ve více lidech. A uvidíme, no. Tady koukám, že lidi začali stavit nějaký svůj obchůdek, já musím teda vymyslet, s čím bych si udělal nějaký svůj vlastní obchod. Čiže to bude asi taky nějakou náplní nějakého dílu. Koukám, že tady někdo má úplně nějakou skleněnou kouli nebo něco, co to má být. Tady se myslím, že nosík a tam je podle mě fistíka. Tady ta sněhová, nevím co to je, to nevím či je. Ale tady to vypadá na fistíka, protože to má takový styl stavení se dřevem a s tím stonebrickem. Takže si myslím, že to bude asi pravděpodobně jeho. Já bych si mohl udělat potom třeba něco se sugarcane nebo něco takového, nějaký farmy. No uvidíme, nebo mrkvičky. Zlatý mrkve bychom mohli dělat. To jsem koukal, že celkem dost lidí používá, čiže je, když máme tu XP farmu v nedru a pár z nich golden nuggety a z těch golden nuggetů vlastně můžeme dát kolem dokola těch karotek ty goldy a máme z toho zlatý, že jo. Čiže to dává taky celkem dost hunger baru, co jsem tak koukal. Já jsem musel pozabít pár prasat z té farmy, abych měl vůbec nějaký jídlo, protože jsem úplně totálně na mizině. Mám pár diamantů, jsem koukal, ale chci mít zase silk touch, ale nemůžu prostě získat. No, ale já se jdu podívat radši teďka k sobě domů. Jinak mám takový pocit, že se tady nic úplně závratného nezměnilo od té doby, co jsem tady naposledy byl. Ale moc jsem tady teďka nehrál, protože víte to, škola a takovýhle to, ještě jsem dělal autoškolu, včera jsem, teďka to bylo v pátek, dneska je sobota. V pátek jsem dělal závěrečné testy z autoškoly, čiže ty praktický, ty jsem v pohodě zvládnul a v pondělí mě čekají ještě jedny testy a to už jsou jízdy. Takže doufám, že taky zvládnu. Pokud ne, tak toho budu párkrát třeba opakovat, ale doufám, že to třeba na poprvé jako ty testy. Zvládl jsem to na nějakých 96% a musíte mít 85%, abyste prošli nebo nějak tak. To je v pohodě. Ale nejhorší na tom bylo to, že jste tam měli být 11, test trval 10 minut, ale 2 hodiny jste čekali, než si to tam všechno zapíšou, vaše dokumenty, nějaký prostě občanku, peníze a takovýhle prostě blbosti. A to trvalo 2 hodiny, jsme tam čekali a potom 10 minut jsme dělali ty testy a potom jsme zase chvíli čekali. Prostě než nám dojí ty výsledky, jakože jsme prospěli, blablabla, další keci. No a prostě strašně dlouho to tam trvalo, takže nedoporučuju tam chodit moc. A koukám, že máme dost Ender Pearl a dokonce i dost Blaze Roadu, kolik ji budeme potřebovat. Já jsem strašně dobrý matikář, čiže tohle to by mělo být 8 a dalších 8. Tak, budeme mít 16 těch Ender očí. Já doufám, že nám to bude stačit. Mám takový pocit, že by to možná i mohlo vystačit, já nevím, jestli to... Je jenom pár bloků daleko ten end. Já mám také pocit, že to je někde totiž strašně blízko. Ale uvidíme. Jo, máme běžet teda tímhle s tím směrem, tam kde má Gordy tu sugarcane farmu. Takže tam tudy se zatím vydáme. Chci být totiž první, kdo najde ten stronghold. Třeba tam bude nějaká truhla s ničím. Hlavně ty knihoviny bych tam mohl potom vzít. A nebo bych to rozraboval s někým jiným potom, když tak. Hlavně někomu, komu se budou hodit ty knihy. A myslím si, že se někde i možná najde dokonce. No, uvidíme. Uvidíme. Já na serveru jsem prakticky zase sám. Moc lidí se tady neukazuje v poslední době.
protože práce, škola, všechno možný, je to strašný prostě. Tady Jody dodělal svoji díru nějakou, a nevím, jestli ji dokopal, to se s podívám. Tak co Jody, jak jsi tady na tom pokračil, skoro vůbec. A jak tam si postavil malou kovárnu, nebo co to je, nějaké baráče takové menší. Tak jo, kam pak poletíš? Jo, tamhle, dobrý. Jsem se lekl, kam to zase letělo. Jsem myslel, že tady někde pode mnou, to by bylo docela hodně blízko. Chtěl by se dát udělat nějaký tunel. Ale myslím si, že tam udělám potom nějaký portál, který propojím přes Nether a budeme chodit skrz asi nějako. Uvidíme. Jinak Nether jsem ukazil, že tam taky někdo pracoval. Už jsem na to možná i v nějaké epizodě ukazoval, ale už si to nepamatuju zase. Prostě je to taková doba, že člověk si nemůže všechno pamatovat. Ale no tak. Tak vyskáčeme tady nahoru všude, tak. Přes tyhle ty hory doly, tak. Výborně. A typu, že to bude furt tímto směrem. Doufám, že si nebudu muset dělat lodičku, abychom přeplavali něco. To by se mi moc nelíbilo. Jo, dobře. Čiže, a tady se nám rozbilo první očičko, OK. Nevadí. Popřípadě potom najdu další enderperly a udělám další oči takhle. Protože si stejně myslím, že nám ty oči nevystačí do toho endportálu. A když už, wow, tam někdo něco stavěl. Já myslím, že Fistík něco říkal, že snad trolil Roupíka nebo něco a tam něco postavil obrovskýho, ale to nebudu ukazovat. Jednoho dne třeba se Roupík tady ukáže a nahraje vám to a uvidíte, co udělal za troll Fistík. Já se potom na tu offscreenu podívám asi nejspíš, či by mě to celkem nezajímalo. Vypadalo to nějakou velkou hořící kouli. Tak jo, kudy teď, pane očičko? Tady stále, jo? OK. Tak, to vezmeme dále. Jinak, co bych ještě takhle řekl ohledně kanálu, tak bych vám chtěl mám už 4000 odběratelů, asi jo, tak bych vám chtěl poděkovat, že mě takhle podporujete, už mám 4000 odběratelů, což je masakr, co mám co povídat, jo, tolik jsem ani nečekal, že někdy budu mít odběratelů, sice ty sklenutí nejsou tak dobrý, jako, vezmu to takhle, u Minecraftu jo, ale jakmile se jedná o jinou hru, tak je to celkem špatný, prostě jiný hry vás nezajímají skoro vůbec, jediný co vás zajímalo, tak bylo celkem i The Sims, ale třeba takový Alien Isolation nebo něco takového, tak to vás moc nezajímalo, jsem koukal, tam bylo tak 200 slínutí, 20 lajků maximálně. Ale třeba ty Sims bych možná mohl pokračovat, no. Jenom si na to zase musím najít trochu více času. Ha! A něco mi říká, že budeme muset udělat loďku. No, to jsem nechtěl, aby se spadlo do vody, ještě, že to není tak hluboký. Díky bohu. A mám sekeru? Nemám. No jo, pan Morgan si zapomněl doma sekeru. A nebo si budeme se spíš možná i vycraftit novou, protože si možná někdy umřel. Možná i v lávě to bylo. Těžko říct. Čiže si udělám tady ločku, možná i dokonce dvě. Kdyby náhodou jsme někde havarovali. Jo, já mám víc dřeva sebou, no tak co dělám? Jsem bez toho zmatený nějak, hoši. Tak jo. Pum. Tak uděláme si pro případ nouze dvě ločky. Jsme si sebou i ten crafting table, protože se třeba bude hodit později. Ale no tak. Vždycky pustím tu myš, když to je v té fázi, kdy se to má zničit. Tak, výborně. Tup. A jedeme na naše dobrodružství. Doufáme, že to nebude moc daleko. Že to nebude třeba jako 1000 bloků, klidně a to je, ale a to není třeba 10 000 bloků. To by bylo, ups, zničili jsme právě Lilibet. Nechápu proč, ale ty, what the hell. Tak tohle to vypadá na nějaký bug. Že jedete na loce a ty Lilipery před vámi se rozpadají. Přitom jste se jich ještě vůbec nedotkli. Jo, nemusím jít, dobrý. Tady to vypadá, že je konec vody? Je to tak? Ha, jak to tady vypadá, pánové? Jak to tu vypadá? Jo. Právě mi ta loď zmizela. Well. Mám takový pocit, že buď server měl nějaký lag nebo něco. Ale vypadá, že je všechno v pořádku, tak nevím, co to bylo. Prostě haluzárna. Ale jedy do. Ahoj. Napíše, pozdravíme ho pěkně. O, a já jsem zapomněl na jednu podstatnou věc. Našli jsme koně dokonce. A já jsem si říkal, že jsem si měl vzít alespoň to sedlo a ten oný. Jabko, abychom se mohli ochotit. Já jsem si to chtěl udělat takhle, ale prostě se mi to nějak nepovedlo. Nespomněl jsem si na to. A ještě jsem si to říkal ráno prostě. Ale prostě teď je odpoledne a člověk zase na všechno úplně zapomne. Čiže tady máme koně konečně. Budeme moci udělat nějaký stáje, což je taky dobrá věc. Takže uvidíme, no, nějakýho koníčka si potom seženeme. Dáme mu jméno třeba Flash. Jak pokud se díváte třeba na seriál, tak mi napište. Určitě doporučuji Flashe, nebo Arrowa. Jsou taky dva seriály, které v podstatě sleduju. Možná začne i Game of Thrones, ale do toho se mi moc nechce. Viděl jsem dva díly a to bylo tak všechno. Prostě se mi to moc nelíbilo.
Tak jo. Aha, my jsme to možná i dokonce přeběhli. Na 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 na. Tak to je jiná. Teď to by zase tak daleko tady tím pádem nebylo. Abych pravdu řekl. Tak uvidíme. Krát jediné, co mě teďka rozčiluje, tak je to, že je noc. Jo, letí to furt rovně, relativně. Jo, skeletoni, jasně, zombíci. O, chudá koník, on to schytal šípem nějakým. Chudá koníček, hele, oslík. Jo. To se jak jedno nevezmu nějaký. Jo, furt dál. Ale myslím si, že už budeme hodně blízko. Pokud se nemýlím. Tak jo, uvidíme, uvidíme, uvidíme. Tram, tadada. Tamhle se svítí, tam bude asi očividně láva. To tam necháme být, nechceme před tom skočit a zase umřít se všema věcma, že jo? Na tohle já jsem totální expert. Skákat do lávy. Zvlášť když brainchmindujete. V tom jsem ještě větší, profesionál. Hele, ty zombíky mě začínáš rozčilovat. Takže se tě zbavíme, snad. Tak jo, ty poletíš kam? Jo, letí to furt dál teda. Teď jsme to pravděpodobně už předběhli. Šup, děkuji. Tak jo, poběžníme teda zpět. O něco. Tady máme plno krav. Máme krávy, můžu dodělat konečně to ohradu s těma, s krávama. Nice. Konečně kravičky. Jsem ani nečekal, že budeme mít krávy takhle rychle. Jo, je to vidět, prostě se vypnuli ty bordry. Nebo ten border prostě. A už máme zase dosahu pomalu všechno. Máme koně, budeme mít krávy, budeme mít leather, prostě všechny takovéhle věci. Což nám předtím dost chybilo, museli jsme leather získávat z králíku, což bylo celkem docela masakr. Je potřebujete 4 kůže na jednu kraví kůži, jakoby. Čiže to bylo takový celkem hardcore, abych pravdu řekl. Tak jo, uvidíme, jak to tady dopadne. Já možná budu muset vylézt na nějaký strom, anebo to hodíme tam u té vody. Tady je nějaká roklinka. A doufám, že to byla docela haluz, kdyby tam byl ten dungeon, teda ten stronghold. To byla docela dobrá haluzárna. Ok, uvidíme teď. Mám takový pocit, že to šlo někam nahoru. A asi jsme to zase prošli, takže možná to bude fakt v té díře, tyjo. Vypadlo někam to oko? Co mi říká, že jsme ztratili další oko, no to je jedno. Jo, letí to tamhle zase zpátky, ok. Jo. Čiže to muselo spadnout někde tady, ale zmizelo to. No jo. Holce stává. Furt teda tudy. Hele, zničilo se nám další očičko. To je špatný celkem, abychom to ještě vůbec našli. Jo, furt dál, jo. To fakt musí být úplně strašně moc blízko. Hele. Se to trochu buguje, koukám. Já hraju pořád na verzi 1.8, sice se dobře běží na 1.8 jedničce, ale prostě nevím, jestli už teda na to nevyšel Optifine, možná že už jo. Takže bych si to mohl i relativně updatenout, no ale. Surprise, motherfucker! Tak jo, au, au, au. Jo, stíhejte do mě, proč ne? To je strašně moc, no. Za chvíli ale začne svítat. Čiže budete mít smůlu pěkně, pacholci. To ví. Tak jo, furt dál. Já fakt běhám tady normálně kruhu a bez tak už jsem to úplně milionkrát přeběh. Čiže to není taky moc dobré. Projdu tady třeba tou vodou. Pustím to tady. Tady by to mohlo být docela dobré. Ukaž se. Ne, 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 creeper. No jo. Uha. OK. Menší díra tady bude. No problem. Někdy to opravím, sice nevím kdy. Ale snad brzo. Tak jo. Na? O, spadni, dobře. Poté lítá k rohu. Takže to už musí být teda... Furt to letí nahoru. Teď se to zničilo. Mám takový pocit, že jsme to našli. Je to tak? Zkusíme se tady prokopat dolů nějako. Rozumně. První pravidlo v Minecraftu, nekopej pod sebe. Co dělám? Kopu pod sebe. Že proč? Protože jsem hyb. Tak jo, uvidíme. Snad to bude tady někde blízko. Mělo by to být na tomhle místě. Tak jo, jak jsme hluboko? 43, no ještě máme celkem dost před sebou, jak to koukám. Ale slyším tady zombíky. A! Právě jsme to našli. Ují, jsme tady. Takže, já si tady pěkně dělám screenshot.
A je to 733 190. OK. Tiše, já si tady dělám takovou menší základničku. Tak jo, jde tady skeleton, teda skeleton zombík nejde. Tak a teďka si tady dáme crafting náš pěkně. Děláme si tady dvě truhly, kdyby náhodou. Jo, neměl jsem asi dost dřeva. Jo, neměl, samozřejmě. Dášu, další česta. Tady to si zatím nechám teda. Tak a jo, vlastně dřevo si vezmu. Kdybychom našli koul, tak abych si udělal nějaký točky pro vás, abyste něco taky viděli z toho videa. Popřípadě bych to v tom videu osvětlil, no. Hele, a spadly nám enchantovaný getky. Baka netopíři jinak vás zabiju s nima. Koukám, že se tady bude dost dát i minovat, očividně. Tak jo, ale chce to najít ještě ten vchod do toho dungeonu. Teda Strongholdu. Nebo Stronghold jsme našli také. Cestu do endu. Takhle bych to řekl správně. Tak, tady nic není. Takže, šup. Co tady? Tady to vypadá na slepou uličku. A tam jsou slyšet... O, a tady jsou i dokonce opuštěný doly. Ty jo. To je docela vymachrované tady. O, dobrý den, pane skeleton. Co pak tady máme? Hele, máme tady chleba a ender perlu. Tu tady necháme a... Já to vidím tak, že to potom tady vyklidím full screen. Zatím to jenom prohledáme pěkně. Tak, ale hodil by se nám koul, protože teď vy budete... A, slyšel jsem silverfishe, čiže... Tam někde, pravděpodobně... Tady je snad tma. Wow. Oh. Tady jsou houby. Našli jsme houby, no, to je dobré, ty jo. Tak bychom jich neměli dost. Ale já se vrátím, najdeme nejdříve ten portál a potom to tady ještě víc nejspíš prohledám. Ups. Nezavírej si před ksichtem, tak. Kudy to bylo, tedy? Mějte poblíž, to muselo být, já jsem to slyšel. Ha, a teď jsem se vrátil úplně někam jinam, totálně. Jo, možná tady dole by to mohlo být. Jo, tak jsme to právě našli. A ty silverfishky budou dělat asi trošku problém, si myslím. Čiže tady jsem taky screenshot, teda. A silverfishky tady zatím nechám, nevím, jestli třeba někdo s tím nebude mít plány, kolik potřebujeme těch očí. 2, 4, 6, 8, 10. Těch mám dokonce snad 10. Čiže bychom se tam mohli podívat, ale radši to dělat nebudu. Ještě bych dopadl nějak špatně. Takže jo, tam dole je teda portál do endu. A tady to je co? To jsou asi opuštěný doly, co? Já bych chtěl ještě najít tu knihovnu celkem. To by mohla být i možná... O. Tady je nějaká banda zombíků malých. Hej. LOL! Ty jsme se bral kalhoty normálně, kámo. Hele, unbreaking je náška, že nemá třeba protection. Ty by se mi hodili celkem. Ale tady se valí netopíři zase nahoře. Tak jo, tady je slepá ulička. Tady jsou ještě další dveře. A slepá ulička, OK. Proč nemám více torček? O, ale dobrý den, pane zombik. To pak jste sebral tu torčku, no? A ty dveře, prosím, vraťte. Tak. Ale oni to se nějak rozbijou. Čiže mám takový pocit, že se hraje na hard obtížnost. Čiže oni to můžou rozbíjet. Je právě nevýhoda mít třeba nějakou vesnici, protože vám to hnedka vyzabijej v noci. Pokud to nemáte teda dobře osvícený a chráněný třeba Iron Golemama. Ale jinak je po celkem rychle. Čiže ze všech villagerů budou zombie villager maximálně. Tak jo, tady je slepá ulička taky. Tak, ještě to zkontrolujeme asi tady. Pravděpodobně, počkej, tady se dvě, ne, jedna, tak. Jo, tohle je nějaký vězení, očividně. To má jenom jeden vchod prostě. Jak tady teda taky slepá. A mám takové pocit, že asi tu knihovnu nenajdeme. Kde by ta knihovna mohla být, tak za boha. Vždycky bývá někde blízko toho portálu, relativně, ale... Tentokrát to nedopadne asi. Co? Dopadne to? Tady jsme všude byli, to je to. A pomocí torček by si to aspoň tady označil, že jsem tady byl. Bohužel, nemám torčky. A dlouho nebudu. Oh. A jo. Tak jo. Budeme mít aspoň nějaký kosti. Použiju když tak na trochu rozrůst ty farmy. Slepá ulička taky, dobře. Když se vrátíme zpátky pěkně. Tak jo. Tepak to sem. Tudy. Jo. A tady tudy
jsem přišel nějak relativně. Takže tady půjdu zpět a možná ještě když půjdu tudy. Hele, tady je další truhla, protože jsem se sem podíval. Máme dva chlebíky navíc. A sebral zase torčku, kde to berete? Dokonce i iron mi padl. Jo, a wow. Našli jsme. Tady je ta fontána. Tohle by měl být takový hlavní chod, myslím, do Strongholdu. Tam byl opuštěný důl se spiderky v spawnerem. Ten tam nechám být. Ale tady máme ironový kalhoty, iron. Tak, šup. Něco tady je, nevypadá to. Vypadá to na slepou uličku. Hele, iron pickaxe, to je sice k ničemu, ale lepší než nic. Tak jo, jdeme zpátky zase. Tady ty dveře jsou nějaké rozbitý. Tak jo. A tady ty dveře nemají čudlo. Takže to zbouráme všechno. Wow. Je to tady fakt úplně monstrózně. A tady bych šel zase zpět, jasně. A tady to vede dolů. A, vička, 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 vička. Ještě, že mám sharpne 4? Jo, mám to sharpne 4, dobře. Neměl, tak bych byl asi docela v tahu někde. Tak jo, našli jsme tady tohleto. Tady bývá nahoře truhla. Ty jsme, hele, jabko, můžeme si udělat koně konečně, ochotit. Tak. Moment, tam jsem viděl nějaký dřevo. Jo, to byly dveře další. Fajn. Tak jo. Tohle není dobrý. To není vůbec dobrý. Tak. Ne. Malý zombík ne. Já vás nenávidím ty malý zombík úplně. Hele, naspeedovaný spider. Fajné, takže myslím si, že asi tu knihovnu nenajdeme. Já se ještě pokusím teda vrátit tam k těm truhlám a nejspíš to pravděpodobně tady ukončíme. Máme bezmála nějakých, kolik, 20 minut mi to tady ukazuje. Čiže to je celkem dobrý čas. Říkám furt čiže, co? Tyjo, musím si odvyknout. Tak a kudy teď svět, Haši? O, tohle bude ještě asi velice zajímavé. Asi jsem se ztratil právě navždy. No, já to vidím tak, že to tady ukončím už teď, protože než najdu ten vchod zase, tak to bude... Počkat? Nechci Twitch. Já jsem omylem klikl na špatný F-ko. Možná tady nahoru, když půjdem? Moment. Tady by mohla být... Jo, tady jsme... Jo, tady! Hele. Šup. Tak, šup. A jo, jsme tady. Kde je ta druhá? O, dobrý den. No, ještě jste na mě nezautočila. Pinčar, vidíte. Jo. A kam jsem dával ty truhly? Někam nahoru, že? Tady to ale očividně nebylo. A jo, tady je ta ulička. A někdo zvoní, má smůlu aktuálně. Tak, a jo, tamhle se vypadá, že budou ty. Nebo to jsem, dával jsem to sem já. Jo, výborně. Výborně. Takže jo. Já doufám, že se vám tato menší epizoda líbila, pokud ano, tak určitě zanechte like, po případě odběr nebo video sdílejte. A pokud máte nějaký návrhy, co bych mohl postavit nebo něco podniknout s někým,